vítám vás u nového videa, u nového 30-denního experimentu a tentokrát jsem se zaměřila na jógu. Dneska je první den, kdy jsem se rozhodla, že budu teda 30 dní v řadě minimálně 20 minut cvičit jógu. Proč jsem se takhle rozhodla, prostě jsem to cítila, není zatím vlastně až tolik nějakých vědeckých poznatků, ale prostě jsem cítila, že mě ta jóga volá, takže jsem se rozhodla se vrhnout na tu jógu a mám teda určitě nějaký cíle a to jsou asi tři. První z nich je teda, aby jsem měla fit tělo, aby jsem byla flexibilní a nějak se hýbala, protože cítím, že mám všechno zkrácený a že to prostě to moje tělo potřebuje. Druhá věc se taky týká toho fyzického těla a to, že i rok a půl po porodu mám furt problémy s diastázou a nechala jsem si udělat lekci jógy na míru, která má tohle to respektovat a mám tam mít i zahrnutý nějaký cviky přímo na tu diastázu, takže mi to pomůže se jí zbavit. A třetí věc je nějaká duchovní a relaxační, co se týče té jógy, protože chci prostě být taková víc psychicky v pohodě, vyrovnanější, klidnější a myslím si, že mám problémy s neustálým myšlením a tak. Takže v tomhle si myslím, že mi to právě pomůže chvíli nemyslet a jenom relaxovat. Tak jo, tak asi jdeme na to a ty mě nech prosím. Do jogové výzvy jsem se pustila s nadšením, i když to nebylo vždycky jednoduchý. Děti totiž moc bavilo po mně líst a pes taky nezůstával pozadu. Ideální teda bylo, když jsem si vyhradila čas na jogu úplně o samotě, ale ne vždycky se mi chtělo čas bez dětí obětovat józe a taky jsem nechtěla na denní bázi prosit manžela o hlídání. Musím říct, že fyzické změny na sobě nikterak nepozoruju. Myslím si, že to chce delší čas, ale pokaždý, když jsem odcvičila v klidu, právě třeba bez dětí a dala jsem si čas, nepospíchala jsem, tak jsem se potom cítila zrelaxovaná, uvolněná a fakt jsem hned cítila ty psychické benefity. Je teprve čtvrtý den v řadě, co cvičím jógu. A dneska se mi vůbec nechtělo, protože jsme byli na výletě a já jsem byla taková unavená a líná, ale hecla jsem se, řekla jsem si, že chci prostě, že mám tu motivaci. A užila jsem si to asi nejvíc za tím, co když jsem cvičila, protože nemám vlastně tu sestavu takovou dynamickou. Takže taková docela pohodová ta lekce a hrozně mi to bodlo, cítím se teďka taková zrelaxovaná a už bych se jenom dala sprchu a šla bych si lehnout. Často jsem si na jogu udělala čas až večer a proto jsem praktikovala spíš jemnější jogu. Občas bych tomu řekla spíš až vyloženě relaxace, než nějaká jogová praxe. Za jogovou výzvu jsem moc ráda, protože mě opět sesadila z obláčku, na kterém jsem se lítala. Původně jsem myslela, že po 30 dnech s jogou bude následovat video 100 dní s jogou a 365 dní s jogou. Ale bohužel se mi nepovedlo dodržet ani těch 30 dní v řadě. A jak to teď vidím s jogou dál? Myslím si, že je joga super. Hned se na sobě pozorovala pozitivní vliv na moji psychiku, i když ty fyzické změny teda zatím nejsou tak znát, ale myslím si, že ta flexibilita, stabilita, balanc chtějí prostě delší praxi a víc opakování. Takže chci vytrvat, aby jsem tyhle ty benefity viděla časem, ale samozřejmě chci pokračovat v menší míře. Myslím si, že je reálný se každý den protáhnout, ale v řádu minut, soustředit se třeba na to, co cítíme, že by se si chtěl protáhnout, nebo potřebujeme nějak procvičit, ale udělat si delší čas na jógu je pro mě asi reálný třeba jednou až dvakrát týdně na to, aby jsem si v klidu pořádně o samotě zacvičila.
Taky by jsem ráda jogu víc poznala, protože já tady o tom mluvím jako o cvičení, ale je mi jasný, že to není jenom cvičení, že se toho za jogu skrývá mnohem víc a já by jsem tyhle ty zajímavosti ráda odhalila. Tak pokud už se někdo věnujete díl józe a máte pro mě nějaké doporučení, kde nazbírat základní informace nebo nějakou knížku pro začátečníky, kde by nebylo jenom cvičení, ale i nějaká filozofie, tak budu moc ráda, když mi napíšete třeba do komentářů. A už se s váma pro dnešek rozloučím. Moc děkuju za sledování a budu se těšit zase u příštího videa. Naschledanou. Mějte se krásně, ahoj.